ale musíš natáčet, jinak ho budeš mít rozbazený, jo? Ale pořád se ještě nezvedá. Ale to obecenstvo tak jako. Lukáš, už je to dobrý. Tak. Dobrý. Ještě. No, Vojto, půjde to. To by šlo. Jo, to nám stačí, ale. Dobrý. To nám stačí. Dobrý. 3krát. Já stoupám. Je to uteče, víš, taky. Máme rodinu, který mu ten zlý, ano. Vy se ještě naklonujte trošku. Přivolal ještě o jednou. Ale ona se potom nebude mít jak zapřít. No, ale ano. Jo, tam máš to. Můžeme naklonit. Jsme spadne, no. Když netrefím druhou, ani bude se hodit. Jo, ne. No, ale od nás dostaneš za uši. Budeš nám celý večer nosit pivo a jiné pochutiny. Budeš si robit čárky pod tvé jméno. A nebo taková vánoční nebo velikonoční. Hezky, Eli. Klasika. Nám je jedno, kolik máš peněz, prostě ty čárky půjdou na tebe, pak si to zaplatí, jak chceš. No jak se jmenuju? Co? Lumír. Máš napsaný, ty pravý. Lumír. No jo, to je pravda. Tam mám fotky jako, já tě prásknu podle... na Božinu Mrkvitku. Na něj. já bych tě prásknul podle fotek. Na tohle pána. Dobře. Tohle máš ten celý. No, asi to letí. 50 gramů, 52. No to ještě kašanté má kotrpán. A zase je výhoda, že on vlastně střílí furt stejně. 112, to je hovado neskutečné. Řekl to vám ten železný rod takový zkusí, že to neho. A ten, co s tím prorážel, to bylo.